Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. Gatestone Institute Komentář napsal Basam Tavil arabský muslim žijící na Blízkém východě. Titulek Užiteční idioti v Evropě a USA V poslední době proběhly v mnoha amerických a evropských městech pouliční protesty na podporu Hamásu. Demonstranti vyjadřovali především svou nenávist vůči Izraeli a Židům, osud palestinců žijících v pásmu Gazy ovládaném teroristickým hnutím Hamás je nezajímá. Kdyby jim na Palestincích skutečně záleželo, museli by požadovat sesazení jejich vůdců, kteří zneužívají miliardové částky mezinárodní pomoci, střílejí do vlastních lidí, když se pokouší uniknout do bezpečí a skladují zbraně i munici ve školách a hustě zalidněných oblastech. Demonstranti by místo výzev ke zničení Izraele měli požadovat likvidaci hnutí Hamás. Které drží dva miliony palestinců jako rukojmí, zatímco jeho vůdci žijí v luxusních hotelech v Kataru. Místo výzev ke genocidě Židů a zničení Izraele by měli požadovat osvobození pásma gazy od vlády teroristů, jež dvěma milionům palestinců způsobila novou nakbu, tedy katastrofu. Fanatické provolávání nenávistných sloganů proti Izraeli z nikoho zastánce palestinců neudělá. Hamas a extremistické bojůvky celá desetiletí podněcují genocidní útoky proti Izraeli. Pomohlo to snad palestincům? Demonstranti v Americe a v evropských zemích donekonečna omílají antiizraelské lži, aniž by Hamásu a jeho iránským pánům připsali sebe menší vinu. Povzbuzují tak strujice teroru, jako je Hamás, Al-Qaida, islámský stát a Irán, který je dnes už jen krok od získání jaderných zbraní, s nimiž by mohl vydírat a útočit na západ. Demonstranti, kteří se považují za slušné občany, dávají vlastně teroristům najevo, že lidé na západě podporují násilí, terorismus a dokonce i džihad, tedy svatou válku, a to nejen proti Izraeli a Židům, ale také proti křesťanům a nevěřícím v Evropě i Americe. Dva dny po masakru a únosu civilistů ze 7. října, kdy teroristé upalovali batolata, jedno do trouby a dětem stínali hlavy, protestující na New Yorkském náměstí Times Square mávali palestinskými vlajkami a skandovali spravedlivý odboj a je globální intifáda. Za likvidaci osadnického sionistického státu a od řeky k moři bude Palestina svobodná. Požadavek na zničení Izraele a jeho nahrazení islámským státem se nachází v chartě Hamásu. Palestina je VAKV, území zasvěcené muslimům pro všechny generace, do soudného dne, každá její pík. Žádná arabská země ani všechny arabské státy jako celek. Žádný král ani všichni králové a prezidenti nemají právo jí dělit. Článek 11. V roce 2005 se židé z pásma stáhli a předali jej palestincům, aby si zde vybudovali Singapur u středozemního moře. Oni však místo toho vybudovali teroristický stát. Demonstranti neobvinují Hamas ani z rozpoutání války, ta podle nich začala až když Izrael opětoval palbu. Pokud by podporovatelé palestinců měli opravdu zájem Gazanům pomoci, měli by nejdříve odsoudit válečné zločiny, jež teroristé spáchali 7. října proti židům, křesťanům i muslimům. Pokud by protestující v ulicích New Yorku, Washingtonu a Londýna skutečně chtěli palestincům pomoci, tak by měli odsoudit Hamas a podpořit palestince, kteří chtějí žít v míru a bezpečí. Zdaleka ne všichni souhlasí s genocidními teroristy a mnozí Hamás odsuzují. Tisíce palestinců se v poslední době vydali za lepším životem do Evropy, jaký si užívají demonstranti. Nechtějí se již bát toho, že jim někdo ve dvě v noci zaklepe na dveře. Nechtějí už déle žít sousedství rampy na odpalování raket umístěné u dětského hřiště. Proč demonstranti ignorují skutečnost, že Hamas od roku 2007 vyvolal několik válek s Izraelem? Proč je nezajímá, že proměnil pásmo gazy ve skladiště zbraní a základnu pro globální džihád a terorismus? Proč zavírají oči před tím, že Hamas místo výstavby nemocnic a škol vyrábí zbraně, buduje rozsáhlou síť podzemních tunelů pro své bojovníky a pašuje do pásma gazy rakety a moderní zbraně? Kde byli evropští a američtí aktivisté, když ozbrojenci Hamásu porušovali lidská práva vlastních lidí, když si z nich dělali lidské štíty, aby jejich mrtvá těla mohli ukazovat televizním štábům? Kde byli zastánci palestinců, když Hamás zatýkal, mučil a vraždil palestinské novináře a obhájce lidských práv? Není to tak dávno, co policie Hamásu zmlátila a pozatýkala stovky palestinců, kteří vyšli do ulic protestovat proti bídě a všudy přítomné korupci svých vládců. Proč žijí tři nejvyšší vůdci Hamásu, všichni miliardáři, v luxusních pětihvězdičkových hotelech v Kataru? Toto snad potvorovatele palestinců nezajímá a za demonstrací jim to nestojí. Vůdce teroristického hnutí nepochybně těší podpora, jaká se jim dostává v ulicích Londýna, Washingtonu a New Yorku – a svou radost také promptně dali najevo v prohlášení k demonstrantům. Hnutí islámského odporu tleská masové podpoře a solidárním pochodům, jež proběhly v amerických městech a metropolích západu. Představitelé Hamásu demonstranty vyzvali, aby vystupňovali lidový odpor proti Izraeli a přidali se k ním ve válce proti židům. Hamás zkrátka vyzývá demonstranty na západě, aby se k nim přidali jako teroristé v jejich džihádu proti Izraeli a židům. Jedno však zamlčeli. Džihád se jednou obrátí i proti křesťanům a nevěřícím. Podle jednoho džihadistického přísloví nejdříve přijdou na řadu ti, co světí sobotu a potom ti, co světí neděli. Iránští muláhové s Hamásem bez pochyby považují antiizraelské demonstrace v USA, Kanadě a Evropě za prv solidarity, za podporu masakru ze 7. října. Pro Irán je to další krok v naplňování jeho plánu stát se hegemonem Blízkého východu a potom exportovat revoluci do celého světa. Země a skupiny, které páchají teroristické útoky, považují protiizraelské demonstrace za rozšíření své války proti Západu. V několika posledních týdnech Irán provedl nejméně 48 útoků na americké základny v Sýrii a Iráku, více než 640 amerických vojáků bylo zraněno, mnozí utrpěli těžká poranění mozku. Od nástupu prezidenta Bidena do úřadu provedl Irán proti americkým jednotkám v Syrii a Iráku nejméně 131 útoků 83. Do března 23, 840 poté a zdá se, že tyto útoky jsou součástí rusko-iránského a v poslední době i čínského plánu na úplné vytlačení USA z Blízkého východu možná i kvůli ropě. Několik amerických odvetných náletů drony na nehlídané iránské sklady zbraní nemělo dostatečný odstrašující účinek. Demonstranti podporující Hamá se maskují jako mírotvorci, ve skutečnosti oslavují terorismus a islámský imperialismus. Irán se snaží posilovat svůj liv v Sýrii, Libanonu, Izraeli, Iráku, Jemenu, Saudské Arábii a v rámci tažení proti velkému satanovi spojeným státům. I v Jižní Americe. Iránci již infiltrovali Venezuelu a na Kubě již diskutovali na téma střed s amerikánským imperialismem. Demonstrující milovníci míru se zřejmě neuvědomují, jak destruktivní je jejich ideologie pro ně samotné a jejich způsob, svobodný způsob života. Možná si nejsou vědomi svého fanatického antisemitismu. Měli by se zamyslet, jak by se jim žilo v Gaze, Bejrútu, Damašku nebo Teheránu. Protestovat v Londýně, Washingtonu a New Yorku je snadné. V protikladu k tomu, co o sobě demonstranti prohlašují, jsou nenávistné pochody za likvidaci Izraele také útokem na západní civilizaci. Nemilme se, útok na židovský stát je rovněž nepřímou obhajobou totalitního režimu a bídy a samozřejmě ne chudoby vůdců. Tuhle utopii si dnes užívají občané Iránu, Severní Koreje, Afghánistánu, Kuby, Venezueli i pásma gazy. Všechno se vším souvisí, a tak na to předchozí navážeme komentářem Richarda Medharsta z Global Research, to abychom měli pohled i z druhého pólu. Skryté důvody války v gaze. Netanyahu v plán pro nový střední východ buď osa odporu a globálních dekolonizují Blízký východ, nebo Izrael a USA budou pokračovat v okupaci regionu, udusí novou hedvábnou stezku, dancují syrskou ropu a udrží ruský a iránský arabský plyn odříznutý od světových trhů. Dva týdny před operací Hamásu Al-Aqsa Flut 7. října Netanyahu šel na valné schromáždění OSN, Zvedl mapu a oznámil svůj plán nového středního východu. Ekonomický koridor táhnoucí se od Indie po Spojené Arabské Emirády, Saudskou Arábii, Jordánsko, Izrael a nakonec do Evropy. To je jeden z hlavních geopolitických důvodů izraelského masakru v Gaze. Spojené státy, hlavní podporovatel Izraele, zoufale hledají způsob, jak se pokusit omezit BRICS a konkrétněji čelit čínské nové hedvábné stezce. Vybudování konkurenčního koridoru by zasáhlo dvě mouchy jednou ranou. Zasáhlo Čínu, Irán a Sýrii a pomohlo by Izraeli a Spojeným státům udržet ekonomickou a politickou dominanci nad multipolárním světem. Pro Washington a Tel Aviv to byl drsný rok, protože sankce proti Rusku žalostně selhaly, Saudská Arábie uzavřela mír s Iránem a Syrií a vedla rozhovory s Jemenem, zeměmi, které se USA a Izrael pokoušeli léta izolovat. Poté, co viděli, jak USA ukradli 300 miliard dolarů z ruské centrální banky, nejenže význam dolarů začal ustupovat, ale desítky zemí požádali o vstup do skupiny BRICS, skupiny rozvíjících se ekonomických gigantů, jejich členská základna se zdvojnásobila z pěti na jedenáct členů. Starovilá hedvábná stezka byla nejdůležitější obchodní cestou v historii lidstva, která se táhla z Číny do Sýrie a do Středozemního moře. Čína a 150 dalších zemí chápe její význam a snaží se ji oživit. Je to budoucnost světové ekonomiky a politiky. V týdnech před Netanyahuovým oznámením podepsali Irán a Irák železniční dohodu a syrský prezident Al-Assad navštívil Čínu, aby podepsal strategické partnerství s největší světovou ekonomikou. To je stěžejní. Západ nejenže nedokázal tyto země izolovat, ale nyní nová hedvábná stezka rozšířila svou železniční infrastrukturu a získala přístup ke středozemnímu moři přes syrský přístav Latakia. Klíčové cíle pro pozemní a námořní obchod. Jakkoliv je tento vývoj důležitý, je pouze jedním aspektem. Pak máte plyn. Když Spojené státy v roce 2014 podnítili převrat na Majdanu na Ukrajině, nešlo jen o expanzi NATO a obklíčení Ruska. Šlo také o obklíčení, kontrolu a odříznutí ruského plynu do Evropy. Rusko je zemí s největšími prokázanými zásobami zemního plynu. Ovládněte Ukrajinu a budete ovládat plynovody, které dodávají ruský plyn do Evropy. Existoval však další hlavní cesta pro ruský plyn do Evropy, ale ze severu plynovody Nord Stream. Po celá desetiletí američtí politici z každé administrativy opakovaně říkali, jak moc se jim nelíbí plynovody Nord Stream. V roce 2022, než válka na Ukrajině vypukla, Biden pronesl zlověstnou hrozbu, že uvede konec s Nord Streamem, navzory tomu, že plynovod je rusko-německý projekt a vedle něj stál mlčky stojící německý kancler Scholz. Pak byly najednou Nord Stream 1 a 2 pohodlně vyhozeny do povětří v roce 2022. To bezesporu zůstává jedním z největších a nejkřiklavějších teroristických útoků na evropskou infrastrukturu v moderní historii. Takovou operaci mohou provést pouze tři země na světě. Rusko, Británie a Spojené státy. A rozhodně to nebylo Rusko. To je vlastníkem plynovodu a stejně už plyn odstavilo. Tento útok se kromě sankcí zakazujících ruskou ropu a plyn postaral o to, aby do Evropy nemohl proudit žádný další ruský plyn. A stejně tak Spojené státy dosáhly dlouhodobého cíle zahraniční politiky udržet Rusy mimo a Němce dole. Jedinou další zemí s obrovskými zásobami plynu, druhou největší na světě, je Irán. Iránská jaderná dohoda byla podepsána v roce 2015. Irán ve všech směrech vyhověl a Mezinárodní agentura pro atomovou energii, MAE, nemůže být šťastnější. Spojené státy však dostály svému slovu, znovu uvalili sankce na Irán a dohodu porušili to fakticky zakázalo Iránu prodávat ropu a plyn Evropě a dalším. Nyní, když je Rusko i Irán mimo obraz, Izrael se náhle navrhuje jako řešení nedostatku plynu v Evropské unii a v černu 22 podepisuje s blokem dohodu o plynu. Geologický průzkum provedený v roce 2010 našel na Blízkém východě monstrózní plynové pole – Leviatan, který se nachází v levantské pánvi u pobřeží Palestiny, Libanonu a Sýrie. Nakonec by Sýrie nedovolila západním korporacím těžit její plyn, ani by se nikdy neuskotočnil ambiciózní katarský ropovod, který má vést přes Sýrii. S chodou okolností brzy poté vypukla v Sýrii válka, přičemž Katar a Izrael byly dvě z mnoha stran financujících teroristické skupiny, aby se pokusili svrhnout Damašek. Dnes Spojené státy, které také pracovaly na ublížení Sýrii, ovládají všechna syrská ropná pole a Izrael několikrát bombardoval nejdůležitější syrský přístav Latakia. To vše bylo umožněno s cílem omezit příjmy z ropy a ochromit námořní činnost, včetně průzkumu plynu. Dalším významným přístavem na levanském pobřeží je beirutský přístav, který záhadně explodoval v roce 2020. Poté se v roce 2022 objevil Izrael s obrovským plavidlem, aby se pokusil těžit plyn z zemského plynu Kariš v Libanonu, čím znovu rozpoutal spor o námořní hranice s Libanonem. Teprve poté, co Hizbalách pohrozil palbou na lodě, Izrael ustoupil a přiměl USA, aby problém vyřešili jeho jménem. Gaza, pobřežní enkláva rovněž s vlastními neproskoumanými nalezišti plynu, je od roku 2007 pod izraelskou a egyptskou námořní blokádou. Obléhání a četné války, které Izrael rozpoutal proti gaze, zajišťují, že palestinci nemohou ani pořádně rybařit, natož extrahovat plyn. Takže nyní, když jsou všechny libanonské, syrské a palestinské přístavy mimo provoz, jediným funkčním přístavem na pobřeží je přístav v Haifě, ovládaný Izraelem. Díky tomu je Izrael jediným schopným těžit plyn a realizovat ekonomický koridor, jinými slovy, Izrael a Spojené státy zabili veškerou konkurenci Irán, Rusko, Sýrii, Libanon a Palestínu, ukradli jejich zboží a ovládli trh. Hle, zatímco Izrael 29. října bombardoval Gazu, rozdal 12 licencí společnostem k zahájení těžby plynu v povodí Leviatanu ve Středozemním moři. Jak se blíží zima, Izrael zoufale potřebuje splnit svůj příslip plynu do Evropy a Spojené státy jsou čím dál tím více zoufalé, protože BRICS a čínská iniciativa Belt and Road se stává stále populárnější. Bez vyřešení palestinské otázky však v regionu nemůže být žádná stabilita. Když Netanyahu oznámil svůj plán v OSN, Izraelci si mysleli, že je to hotová věc s tím, že přiměje Saudskou Arábii k normalizaci vztahů a tím jednou proždy uhasí palestinskou otázku. Ale není konec a palestinci nikam nejdou. To vysvětluje, proč Izrael vraždí palestince tak hysterický a šíleným způsobem. Izrael okupoval a napadl Gazu již několikrát, ale současná úroveň násilí přečí vše, co jsme kdy viděli. Izrael se snaží zabít co nejvíce palestinců v Gaze a vyděsit ostatní, aby opustili své domovy a odešli do Egypta. Nedávno uniklý dokument z Izraelského ministerstva inteligence potvrzuje, že Izrael se snaží etnicky vyčistit Gazu vytlačováním palestinců do Sinajské pouště. Spojené státy dokonce navídly vymazání Egyptského státního dluhu výměnou za to, že umožní Palestincům žít v provizorních stanech v poušti. Urážlivý a pobožující návrh. To je bezesporu sporu genocida a etnické čistky. Stovky právníků se v současné době snaží stíhat Izrael o mezinárodního trestního soudu za to, co dělá v Gaze což je pohled připomínající Nagbu v roce 1948. Ano, sionismus je antisemický a rasistický, ale za Izraelem a genocidou Spojených států v Gaze jsou také obrovské ekonomické a geopolitické důsledky. Když se Hamás a kolektiv Resistance dozvěděli o Netanyahuově plánu na nový střední východ a přání Saudské Arábie normalizovat vztahy s Izraelem pochopili, že by to zničilo jakoukoliv naději na palestinský stát. Přinutilo je to pochopit, že musí jednat okamžitě, jinak bude Palestina navždy ztracena. Pro palestince je to otázka života a smrti být či nebýt. Buď osa odporu a globálních dekolonizují Blízký východ, nebo Izrael a Spojené státy budou pokračovat v okupaci regionu, udusí novou hedvábnou stezku, vydancují syrskou ropu a udrží ruský, iránský a arabský plyn odříznutý od světových trhů. To je rozhodující okamžik nejen pro Palestinu. Pro přemožitele nakreslí novou mapu budoucího světa. A v tomto prostoru ještě jednou zůstaneme a použijeme k tomu komentář Zbyňka Fialy z vaší věci. Izraelský hlavolam ani děsivá tvrdost akcí izraelské armády v pásmu Gaza neumlčila palestinský odboj. Vyvolala však protesty amerických senátorů, kteří teď rozhodnou o podmínkách pro další pomoc USA. Americký senát se chystá hlasovat o více než 14 miliardách dolarů na mimořádnou pomoc Izraeli, a do centra pozornosti se dostává otázka, zda by Spojené státy měly svoji vojenskou pomoc nějak podmínit píše izraelský levicový list El Haaretz. O balíčku Bílého domu, který spojuje izraelskou pomoc financováním Ukrajiny, Tajvanu a bezpečnosti hranic, by se mělo hlasovat již příští týden. V posledních týdnech však rostoucí počet demokratických senátorů vyjádřil nespokojenost s chováním Izraele v Gaze, kde už bylo zabito 15 tisíc palestinců. Senátor Bernie Sanders ze státu Vermont, který již dlouho vyzývá k tomu, aby pomoc Izraeli byla podmíněna, nyní upřesnil pět takových podmínek. Požaduje ukončení izraelského bezohledného bombardování a významnou pauzu ve vojenských operacích. Dále právo vysídlených palestinců vrátit se do svých domovů v pásmu gazy, nepřípustnost dlouhodobé izraelské okupace nebo blokády gazy konec násilností osadníků na západním břehu Jordánu spolu se zmrazením expanze osad a nakonec závazek k širokým mírovým rozhovorům o řešení v podobě dvou států. Jak Elhárec píše, tyto požadavky vermonského senátora dříve považované za krajní jsou teď v souladu s hlavním proudem strany. List dále připomíná, že začátkem listopadu většina senátního klubu demokratů vyzvala písemně amerického prezidenta Joea Bidena, aby upřesnil americké priority v této izraelské válce. Senátor Chris Murphy, demokrat ze státu Connecticut, z podvýboru zaměřeného na Blízký východ a jeden z hlavních autorů tohoto dopisu veřejně podpořil požadavek, aby pomoc kterou Spojené státy poskytují Ukrajině nebo Izraeli, byla používána v souladu se zákony o lidských právech. Sanders a Murphy v tom nejsou sami. Další demokratický senátor Peter Welch za stát Vermont uvedl na X dříve tweet, nebo Twitter, že Izrael má povinnost bojovat s Hamásem způsobem, ve kterém má nejvyšší prioritu ochrana civilistů. Pokud to Izrael nezvládá, Spojené státy musí zvážit, jaký typ pomoci může konkres poskytnout. Nadále podporujeme další pomoc Izraeli po brutálních útocích Hamásu, ale všichni souhlasíme s tím, že tato pomoc musí být v souladu s našimi zájmy a hodnotami a musí být používána způsobem, který dodržuje mezinárodní humanitární právo, pravidla ozbrojených konfliktů a americké právo uvedli demokratičtí senátoři Chris Van Hollen, Brian Schatz a Jack Reed po setkání s poradcem prezidenta pro národní bezpečnost Jackem Sullivanem, kde byli spolu s téměř tuctem dalších senátorů. To nebude nic jednoduchého, jak píše Hassan Ilaik pro The Cradle, nezávislý globální internetový portál pro západní Asii pod titulkem Izraelský hlavolam v podzemní válce poukazuje na to, že Tel Aviv sice může po uzavření příměří zintenzivnit bombardování gazy, to však zakrývá skutečnost, že jeho pozemní invazi hrozí bezprecedentní nebezpečí. Autor nejprve popisuje proces předávání izraelských zajaců Mezinárodnímu Červenému kříži. Bojovníci převážili izraelské zajace z různých úkrytů a dohodnutých míst a zároveň zajišťovali, aby tyto úkryty nebyly odhaleny. Někdo vydal rozkaz a jiní jej hladce provedli, přestože šlo o velice přehledné území o rozloze necelých 150 kilometrů čtverečních. Izrael a USA přitom vyčlenili obrovské zpravodajské zdroje na odhalení rozsáhlé sítě tunelů Hamásu a zjištění místa pobytu vězňů. Z toho je zřejmé, že masakry palestinských civilistů a rozsáhlá ničení civilní infrastruktury příliš nepoškodily vojenské struktury palestinského odporu, píše The Cradle. Dalším důkazem je neschopnost okupační armády proniknout bez překážek do celé severní části Gazy. Pozemním přesunům izraelské armády předcházejí intenzivní letecké údery a následně dělostřelecké ostřelování. Když zničí vše, co stojí v cestě, začnou postupovat tanky. Těm je v tu chvíli téměř nemožné čelit, protože letecká palba vyčistí prostory 500 metrů před nimi, zatímco dělostřelecké granáty dláží cestu 150 metrů před pozemními jednotkami. Přesto bojovníci odboje od, od někuď pálí po tancích proti střely jako Kornet nebo Konkurs s dostřelem přes 1000 metrů. Když se pak tanky někde zastaví, vynoří se Palestinci jako duchové ze země nebo sutin a pálí po domácku vyrobenými granáty Al-Jasín s dostřelem do 150 metrů, nebo se bojovník přiblíží k izraelským tankům a přilepí na ně bombu s výbušnou silou ručního granátu. Tím akce odporu nekončí. Pokud tanky neustoupí a okupační vojáci se usadí, míří na ně kulomety nebo je ohrožují různé exploze. Palestinští bojovníci přitom mnohé z těchto operací natáčejí a záběry pak dodávají do operační místnosti, která rozhoduje, co zveřejnit. Je zřejmé, že systém velení a řízení odboje Hamásu stále funguje. Pro izraelskou pozemní operaci v severní části pásma Gazy bylo mobilizováno přes 100 000 vojáků z pravidelných sil a k těm bylo povoláno dalších 300 000 vojáků a důstojníků v záloze, více než kolik záložníků povolalo Rusko do bojů na 1500 km dlouhé frontě na Ukrajině. Vedle toho Izrael zmobilizoval polovinu svého dělostřeleckého parku, polovinu svého letectva a tisíc obrněných vozidel, včetně tanků a transportérů. Odhady palestinského odporu naznačují, že celkový počet pravidelných a záložních sil nasazených na hranicích pásma Gazy i uvnitř převyšuje počet izraelských vojáků, kteří se účastnili akcí na syrské a egyptské frontě při Jomkypurské válce v říjnu 1973. Intenzita izraelského leteckého a dělostřeleckého bombardování neumožňuje bojovníkům odporu odrazit okupační postup, a tak odboj čeká na útlum bombardování a věst tanků, po kterém se izraelská pěchota vynořuje ze svých obrněných vozidel. Teprve pak se na ně může zaměřit. K tomu již došlo při řadě operací v severní a západní ose pohybu okupačních vojsk. Když tedy mapy ukazují postavení izraelské armády v některé oblasti v Gaze, nemusí to nutně znamenat stažení palestinských sil odporu. Bojovníci jednoduše zmizí v podzemí. Tyto mapy, které v současnosti šíří vlády, média, think tanky, tak nezobrazují pozemní kontrolu Izraele, ale jen hloubku jeho vpádů. Zmíněný autor Hassan Ilaik ve své analýze pro The Kredl učekával, že po skončení příměří Tel Aviv znovu zahájí pozemní operace, pro které připraví pole s ještě tvrdším leteckým bombardováním. Cílem bude vyhnat více než 700 tisíc civilistů, kteří zůstali v severním pásmu gazy, a ovlivnit morálku bojovníků odporu. Izrael se bude snažit rozdratit odpor na severu gazy a připravit tak další fázi na jihu. Ta může být vedena jinak, a to jak strategicky, tak takticky. Odboj naopak chce nepřítele donutit, aby válku zastavil. Když schrneme, izraelští zajatci byli propuštěni podle podmínek, které si diktoval především odboj. Vojenské operace musely být zmrazeny a přísně monitorovány. Palestinští vězni byli osvobozeni z izraelského vězení a do obleženého pásma Gazy se vrátila pomoc. Po 50 dnech izraelské války proti gaze je palestinský odboj stále schopen prosadit svou vůli, konstatoval Del 27. listopadu. A má za to, že odpor si může vyžádat od Izraele ještě vyšší cenu, kterou už občané nebudou tolerovat. Jsme těsně za polovinou dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A my se podíváme na Ukrajinu očima Michaela Svatoše, tak jak je otištěno na CZ24 News. Epidemie HIV se na Ukrajině vymkla kontrole. Obrovské množství Ukrajinců má HIV přiznala vedoucí lékařka Ukrajiny. Kolik jich to svinstvo dovleklo k nám? Neuvěřitelná čísla zveřejnila o tomto víkendu na tiskové konferenci v Dněpropetrovsku ředitelka Lékařského centra pro společensky významná onemocnění, doktorka Mária Gudová. Hrdina Ukrajiny Oleg Semoros zase v Kijevě veřejně obvinil gaunery Zelenského a Klička, že neproplácí válečným hrdinům protézy, které potřebují k aktivnímu životu, ale že za desítky miliard vykradených z vojenského rozpočtu, z válečné pomoci a z válečných daní budují na Dněpru luxusní umělé ostrovy pro válečné zbohatlíky i s umělým vlnobytím. V regionu Dněpropetrovsk se letos HIV léčí 30 tisíc obyvatel. Dněpropetrovsk měl před válkou 3,1 milionu obyvatel – Tedy HIV má nyní 1% jeho předválečných obyvatel. Pro srovnání, v České republice bylo za celou dobu zjišťování této nemoci od 1. října 1985 do 31. října 2022 zjištěno jen 4323 případů, z nich 556 už zemřelo. Tedy v České republice je výskyt nemoci HIV v populaci jen 0,035 a ne 1 jako v říši na Dněpru. Nárůst výskytu HIV, ke kterému dochází nyní i na území České republiky, jak ve zprávě vládě České republiky přiznal RNDR Marek Malý CSC vedoucí oddělení biostatiky Státního zdravotního ústavu Zejména souvisí s vyššími počty nově evidovaných Ukrajinců, kteří žili v České republice a nemají tudíž status uprchlíka. Dvě třetiny z nich věděli o své HIV pozitivitě, léčbu dosud získávali na Ukrajině a kvůli válečné situaci požádali o zajištění kontinuity léčení HIV infekce v České republice. Podle českých vládních dat byla nemoc HIV zjištěna u 13 setin procenta ukrajinských uprchlíků v České republice, kteří se dobrovolně přihlásili k vyšetření, aby získali bezplatné léčení. 166 mužů, 353 žen a 18 dětí do 15 let. Plošné testování všech ukrajinských uprchlíků však vláda České republiky zřejmě neprovedla. Maria Gudová také přiznala skutečnou výši letošní tzv. iniciace nemoci HIV v ukrajinské populaci. Iniciace to je nové odhalení případy nemoci, která podle ní letos na Ukrajině činí až 68 nových případů na každých 100 000 obyvatel. Pro srovnání v České republice, kdyby byla Česká republika stejně zamořena, mělo by podle těchto ukrajinských údajů dojít letos ke vzniku 7140 nových případů HIV a ne k 249, jak hlásí vláda České republiky. Že je třeba brát fialová vládní data s rezervou, ukazuje jejich jasný nesoulad. Podle vlády bylo v České republice v roce 2022 zachyceno jen 249 nových případů HIV, z níž Ukrajinci představovali pouze 89 případů, ovšem podle jiného vládního materiálu jen v roce 2022 bylo mezi ukrajinskými uprchlíky zachyceno 537 onemocnění HIV. Jak je v ufiali typické, pravá ruka neví opět, co dělá ruka levá a média vše raději tají. Gěsivá čísla ukrajinské vedoucí lékařky pro boj s HIV a podobnými nemocemi, Gudové, znamenají neuvěřitelnou hrozbu pro Evropu. Pokud by se současný ukrajinský model šíření HIV přenesl na území České republiky, znamenalo by to, že v roce 2060 bude v České republice žít 238 761 osob s onemocněním HIV a ne 3767 jako na konci loňského roku. Výpočet, to je iniciace 68 x 105 x 38 let, 12% obvykle zemřelých. Podle Gudové děsivý nárůst HIV na Dněpru je vyvolán celoplošnou invazí imigrací. Skutečný důvod bude ovšem složitější a bude spojen s ukrajinskou válkou. Dochází k obrovskému nárůstu transfúzí, které jsou velmi často prováděny v nouzových podmínkách pouhými frontovými mediky, kteří nejsou lékaři, a v současně k propadu už tak děsivé úrovně předválečného ukrajinského zdravotnictví. Další děsivá fakta o skutečném stavu Ukrajiny zveřejnil ukrajinský hrdina, právník Olej Simoros. Simoros na jaře 2022 se dobrovolně přihlásil do jednotek Kyjevské teritoriální obrany, odrazil útok Putina na Kiev a pronásledoval jeho vojska Charkovu. Tam v říjnu 22 vyletěl na mině a přišel o obě nohy a části rukou. Přežil pouze zázrakem, jak říká, a díky pomoci svých kamarádů a dalších obětavých Ukrajinců se mohl léčit celý rok na těch nejlepších soukromých klinikách v Kijevě, které jsou obyčejným Ukrajincům nedostupné. Oleg se léčil 11 měsíců, ale dostal, stejně jako všichni ostatní ukrajinští váleční invalidé, jen základní náhradu končetin za 500 tisíc korun. Podle Olega je ovšem k aktivnímu životu bezpodmínečně třeba moderních protéz, které kijevská soldateska invalidům neproplácí. Tyto moderní západní protézy stojí podle Olega na Ukrajině kolem 3 milionů 200 tisíc v přepočtu na české koruny. Oleg ji díky veřejné sbírce získal a nyní chodí. Hrdina Ukrajiny Oleg Moros nyní bojuje proti nejnovějším plánům dvojice Zelenský Kličko, kteří v Kijevě nyní budují za státní miliardy poslané z EU soukromou luxusní zónu, takzvaný umělý ostrov Obolon. Na ostrově na Dněpru se budují písečné pláže, umělá vlnobytí a další exkluzivní relaxační zážitky pro kijevskou smetánku. Olexi Moroz zuří, protože on a obyčejní Kijevané neposílají své děti do škol, protože v Kijevě byla zastavena kvůli šetření výstavba protileteckých krytů a ve školách tak nejsou. Klíčko ve stejné době staví za miliardy luxusní silnice v luxusních čtvrtích, stavěné křižovatky obložené drahými dlažebními kostkami se rozpadají už ve fázi výstavby, Všude se kradou desítky miliard, které z válečných daní směřují ne na obranu Ukrajiny, ale na výstavbu luxusního Kieva pro zbohatlickou smetánku a její úřednictvo. Simoros zuří. Kličko si díky válce a válečným daním nahrabal do kievského rozpočtu 10 miliard hřiven a teď je rozkrádá pomocí předražených nesmyslných staveb a přitom jeho spolubojovníci ze 112. brigády si na frontě musí kupovat za vlastní peníze naftu pro bojová vozidla. Podle Simoroze obyčejní Ukrajinci bojují na frontě jako lvi, zatímco politici a úředníci schovaní v týlu a vyhýbající se vojenské službě jenom všechno rozkrádají. Pokud se to nezmění, Ukrajina prohraje, říká hrdina Simoros. Hrdina Simoro stvrdí přesně, co jsme už v březnu 22 analyzovali, že na Ukrajině nastane, a zač jsme byli i hned vymazáni z YouTube. Snad ta látra teď nevymaže i hrdinu Simoroze. Polský hospodářský portál VNP napsal něco, co jsem nezaznamenal v našem tisku. Nevím, asi jsem to přehlédl, ale je také možné, že se o tom u nás radši nemluví. Ceny dálnic v Německu se od 1.12. výrazně zvyšují. Mítné pro těžká nákladní vozidla za jízdu po německých dálnicích a hlavních silnicích se zvyšuje o více než 80%, jedná se o obrovské zdražení. Od našich zákazníků dostáváme signály, že takové zvýšení mítného bude mít negativní dopad na finanční situaci mnoha dopravních společností. Zvýšení mítného se může dotknout i spotřebitelů, říká Joana Porad, majitelka celní agentury AC Porad, citovaná v tiskové zprávě. Zákon přijatý německým spolkovým sněmem je výsledkem směrnice EU o zavedení mítného na základě emisí CO2. Odhaduje se, že pro nákladní vozidla splňující normu Euro 6 se německá sazba mítného zvýší přibližně o 83% na 35,4 centů za kilometr. Nejprve se bude vztahovat na nákladní vozidla s hmotností 7,5 tuny a více, a od 1. července příštího roku také na vozidla s hmotností 3,5 tuny a více. Podle zákona bude sazba mítného záviset na jednotlivých emisních třídách automobilu, měřeno od 1 do 5. Třída 5 jsou tzv. vozidla s nulovými emisemi. Do třídy 4 patří ta, jejíž emise nepřekračují 50 referenční hodnoty pro danou kategorii. Třída 3 jsou vozidla, které vypouštějí méně než 8 referenční hodnoty, a třída 2 je 5 a třída 1 je v hierarchii nejnižší a je určena pro vozidla, která nesplňují žádný z výše uvedených kritérií. Směrnice EU zvyšující sazby mítného je součástí strategie udržitelného rozvoje má povzbudit podniky k přechodu na nízkoemisní nebo bezemisní dopravu, ale skutečnost je taková, že v Evropě je stále příliš málo elektrických nákladních vozidel. Dopravci zdůrazňují, že tyto změny by měly být zaváděny postupně a co nejvíce rozloženy v čase, dodává Joana Porad. Jdeme domů, před námi jsou dva poslední příspěvky. Ten první je komentář Jindřicha Kulhavého. Stačí tak málo a metropole stojí. Hlavní město Praha se díky pirátské snaze udělat z něj mrtvý skanzen stává neprůjezdnou. Mraky ostrůvků, retardérů, zúžení a dalších opatření, které mají tvořit ucpanou, se stávají strašákem motoristů a realitou. Pražan, který by se po letech vrátil do Prahy, by se zároveň musel divit, co jsou choré mozky schopné vymyslet. si krásně průjezdné komunikace se dočkaly změn, které nelze prostě pochopit. Místa, kdy si průjezdná, široká a o dvou jízdních pruzích v jednom směru byla zúžena do jednoho, přibyl nikým nevyužívaný cyklopruh a nástupní ostrůvek se změnil v malé náměstí. Na krátkém úseku vzniklo několik přechodů pro chodce, samozřejmě doplněné dalšími ostrůvky, takže když si rovná třída nově připomíná salomovou dráhu a řidič musí pečlivě sledovat, kudy se cesta kroutí. K tomu se přidávají nové odbočovací pruhy, před kterými se tedy všichni rovnají do jediného směřujícího přímo a vzniká špunt i tam, kde se dosud jezdilo plynule. A když to všechno zapadne sněhem, je vymalováno. Ani schopný řidič netuší, kudy vede jeho pruh, a v lepším případě jen oštípané disky kol o hrany ostrůvků nejsou ničím neobvyklým. Můžete být úplně plešatý, přesto příšernost toho, co praští zastupitelé dokážou vymyslet, vám způsobí vstávání vlasů hrůzou. Speciální prhype autobusy a pár vyvolených způsobují totální chaos a dají se za určitých okolností ovšem pochopit. Bohužel je zneužívá řada dalších řidičů, vynucujících si na jejich konci pravidlo zipu. Stojíte tak v koloně čekající na zelenou, na češ lump spěchající kamsi vás podjede a těsně před semaforem se dožaduje zařazení. A když jede v nákladňáku či velkém džípu a vy v autě jakékoliv ceny rychle si spočítáte, kolik škody by vám ten vandal udělal a prostě s nadávkami uhnete. Zvláště když dotyčný uživatel Buspruhu jede v podnikovém autě a je mu úplně jedno, že porušuje předpisy. Je schopný do vás i nacouvat ve chvíli, kdy ho z jeho kabiny jdete vytáhnout, protože si na řidiče fyzicky věříte. Policie nikde, i když jindy vás zastaví za každou ptákovinu. A takových konfliktů je po městě vidět denně hodně. Cyklopruhy jsou zábavným doplníkem našich komunikací. Nikdo je moc nepoužívá, půl roku jsou díky počasí naprosto zbytečné a když už v nich nějaký idiot jede, jejich šíře je taková, že ho stejně musíte objíždět obloukem zasahujícím do protisměru. Velmi často namalují cyklopruh na již před tímž neširokou silnici, takže pro auta zbývá tolik, že se i se zrcátky do toho svého nevejdou. A úplně geniální je, když se vedle silnice táhne dvouproudá cyklostezka a trouba na splašených trubkách i tak jede po silnici a motá se tam jako nudle v bandě. Nechceme vypadat jako nepřátelé cyklistiky, naopak. Kolo je super věc, jen ne v Praze, v provozu a v tamních kopcích. Pro pár pošuků, myslících si, že jízdou na kole v provozu ráno do práce, naberou kondičku a budou tak na světě déle, Těm tedy sdělujeme, že jen otázkou času, když se vymelou na přejezdu tramvajových kolejí a v zápětí je sešrtuje cokoliv, co přehlédne, že mu leží před čumákem. Nebo jim aspoň někdo jednu plácne za to, že jezdí přes přechody, což je častý a nepovolený nešvar. A viděli jsme i záběry, kdy cyklista i s kolem skončil v blízkém vodním toku, kam byl naštvaným řidičem vhozen. Tvůrci omezování průjezdu Prahou však ve své činnosti nekončí. Chtějí vrátit tramvaje na Václavák, přemýšlí o zavedení mítných bran, rádi by vytvářely zelené relaxační zóny. A důsledky? Pražané z krajů měst už centrum skoro neznají, protože do něj nelze dojet a v klidu na volných místech zaparkovat. Městem krouží odtahová služba, vybírá si další auta, která ani nemusí nikomu přikážet – Nechtějte vidět kola, jak vypadají po citlivém zaháknutí. Škoda 80 tisíc a chování firmy provozující službu pro město je tak arrogantní, že přemýšlíte o vypálení jejího sídla. A to kvůli desetiminutovému parkování a špatně zadané SPZ u automatu. Jistě za chybu se platí, ale ne takto. Přidejme beztrestnost ukrajinských aut, která i přes proklamovanou registraci stojí všude. Momentálně v Praze napadnul sníh a mnohé stvorby především pirátských destruktorů mizí pod jeho vrstvami a klení řidičů je častější. Musíte udržovat extrémně vysokou pozornost a v tmavém oblečení večer skákající chodec pod kola na přechodu, o němž si myslí, že mu zajišťuje život, riskuje více, než jen tuší. Řidiči sypačů používají i radlici, vůbec nevidí, kde mohou v klidu odhrnovat a kde vyrvou obrubník. A to nemluvím i o podélných zvýšených pruzích, které vymyslel idiot, neuvědomující si jeho nepraktičnost a nebezpečnost. Podobným likvidátorem jsou i nesmyslně vysoké zpomalovací retardéry, které jsou pro určitý typ vozidel nepřekonatelnou překážkou. Když to nakonec schrneme, Prahu a magistráty obsadili nepřátelé motorismu, pražské dopravy a většiny Pražanů. A opět všichni drží pusu, trápí se ve zhoršující se dopravě a potichu ve svých autech nadávají. Teror ekoteroristů se zvyšuje a zelenomocci tak získávají větší moc. A protože už se blíží konec dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru, je tu poslední příspěvek, který tak nějak umocní ten předcházející. Autorem je Štěpán Cháp. S nenávistí k minulosti a pořádnou porcí sebestřednosti. Praští konšelé a minister dopravy se vzduli před několika dny do prostoru se slavnostním provoláním. Máme vybraný projekt na novou podobu hlavního nádraží v Praze. Je krásný, je dechberoucí, zní z jejich řad. Vybrali dánskou architektonickou agenturu na novou krásu. Do Prahy se nehodí. Své okolí bude obtěžovat jako bolák. Na tom je vidět, jaké bezduché schránky si do těch křesílek volíme. Naše historická architektura je těžká, tíživá, stejně jako podnebí, v kterém žijeme. Stejně jako lidé, kteří ji stavěli, žili v ní a žijí stále. Je to architektura bytelná, pevná jako skála ale její strohost a přísnost doplňují tisíce malých drobností, nad kterými lze jen žasnout. Stanul jsem asi před měsícem před bazilikou svaté Ludmily v Praze a prostě jsem několik dlouhých minut jen stál a s otevřenou hubou sondoval tu nádheru. Jistě prastaré katedrály a chrámy, to se to mluví. Tam je ta velkolepost samozřejmostí. Jinak včera jsem byl v Rumburku, zahrabané město na severu. Šli jsme se synem kolem školy a tak mu hned ukazuju, podívej, to je dům, je na co se koukat, má to svou česko-německou přirozenost, ale v chladné strnulosti tam je velké množství detailů, drobností, které ten dům udělají krásným. Není to jen holá krabice, není to ani výkřik posledních tendů absolventů architektury. A hlavně ten dům, povídám synovi, ten dům komunikuje s domy okolo, je s nimi, netačí dopředu, než ve svou obscéností, sebestředností. Pohled na celek domů v okolí je pocitově v souladu. A teď přijdou konšelé praští a rozjásaně sdělí národu, že místo hlavního nádraží v Praze, kudy jsme, předpokládám, prošli všichni a jistě i projdeme, vybudují za dvě miliardy nádor. Proč nádor? Vždyť ten projekt je stejně rozjásaný jako samotní končelé. Tak kde je problém? Podívejme se na tu komunikaci staré historické budovy a nového nádoru. Jak spolu ty stavby mluví, jak se prostorově ošmatávají, ten příkladný nesoulad starého s novým, ta nevhodnost, nemístnost, ta naprostá nezakořeněnost nové budovy. Cizí organismus, takový prostorový migrant mezi starousedlíky, který přišel znásilnit pravidla hry. Něco jako narvat mezi roubenky novostavbu, natřít ji na křiklavě růžovo a navíc ji osadit podnikatelským barokem. Bez vkusu, bez citu kokolí. Čím zrovna nadšeně neobhajuju současnou budovu nádržní, onu krabici, ač přiznávám, zvykl jsem si na ní a přilnul, Přesto i ten brutalistní socialistický styl k nám patří. Z minulosti se naprosto nemístnou architekturou nevylžeme. Až mě udivuje, co jsou katedry architektury schopné vypustit s diplomem do světa. Noví architekti umí být extravagantní, umí šokovat, ale neumí architekturu, ke které nutně, opravdu nutně patří i to, že se k návrhu nové budovy musí zapojit i ohled vůči okolí. Jakmile architekt ignoruje okolí, stává se buranem. Buranem, který bez mrknutí oka posperuje chrám svatého víta, protože si myslí, že to grafity, které stvořil, je prostě nádherné. Jen to. Jeho dílo je nádherné. Vidí jen to své, nevidí chrám svatého víta, jen výstřik své neopakovatelné jedinečnosti, kterou nelze nazvat jinak než zapráskaná sebestřednost a tím dokonalá ubohost architekta. A pokud někdo poukáže na to, že svým grafity poničil chrám svatého víta, označí jej hystericky za zapšklého a nepřejícího konzervativce. Moje dílo vyvolává kontroverzi, budí vášně, nastartovalo debatu, tak je přece v pořádku. Takový argument použil i náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib, který nad návrhem tančí vítězné tance. Proč si tady pro Boha někdo myslí, že všechno musí budit kontroverze? Vzbudí, stejně jako třeba socha Marie Terezie ve tvaru figurky z člověče nezlobce, na Praze 6. Zpočátku byla kontroverze, že je škaredá a ošklivá věc. Kontroverze obhájila, dle použité logiky zdeňka Hřiba, její existenci. No a co pak? Debaty utichly a lidé na Praze 6 od té doby musí tiše chodit kolem ošklivé figurky na člobrdo. To je tak všechno. Ale hlavně, že jsou na Praze 6 světový. Jo jo. Nemluvě pak o tom, že se nádražní hala rekonstruovala před 12 lety za úcty hodnou jednu miliardu, že se do ní narvaly obchody z jejíž existence, ty je nějaká italská společnost. To je naše metoda prodat a nemít z toho nic, nechat vydělávat jiné a že je projekt nádoru označovaný za ekologický, ač je to kravina velikosti Brna, protože v plánu je zbořit polovinu nádražní haly a místo ní tam narvat očividnou ptákovinu plnou nevkusných a nehodících se sloupů ze dřeva. Jak ekologické je zbořit fungující a postavit tam nefungující? Ale jo, princip Green Dealu to vyjadřuje dokonale. Fungující nahradit nefungujícím. Ale marketingově daleko více zajímavým. Takový pěkný pomník Grétě Thunbergové. A víme, že stávající halé je kulturní památkou a že ji má nahradit nádor. No, to jsme to dopracovali. Už zase. Pražtí končelé s ministrem dopravy v závěsu oslavují takový nesoulad. Asi už jsou globální, už nevidí jedinečnost Prahy a její architektury. Ztratili první cit i lásku. Narvou do historického jádra hlavního města a do těsné blízkosti historické budovy nádraží nežit, který nepůjde odříznout. Nejsmutnější na tom je, že tím nás a naši republiku nevedou za ruku na západ, kde si své architektury váží, vedou nás na východ, kde pro své nízké sebevědomí jedinečnost své země ponižují a odvrhují. Tak jsme na východě s nenávistí k sobě samým se chceme rovnat našim páníčkům ze západu a proto ničíme to, čím jsme. Tento komentář Štěpána Chába si dovolím trochu doplnit. Tady zjevně, zcela zjevně, někdo žije na jiné planetě. Ale zase na druhou stranu si musíme přiznat, že je to stavba budoucnosti, nebo evropská společnost je více a více infikována muslimskou kulturou, a tak i návrh téhle pergoly opravdu, ale opravdu notně připomíná arabský styl architektury, někde v přímořském letovisku. Popustíte úzdu fantazii. Dřevěná konstrukce, příslovečná péče osvěžené hodnoty, tedy údržba veškerá žádná, takže za něco málo let bude čím topit, tedy pokud Brusel nezakáže to dřevo za dvě miliardy, co by palivo. Budiš nám útěchou, že i Kaplický vyhrál jednu soutěž a kde je tomu blobu konec. Ovšem pokud byly úplatky již doručeny, tak je patrně rozhodnuto. Ale vážně, proti tomu hnusu, který se má být importován z Dánska, vznikla online petice. Petenti požadují zachování haly, kterou navrhli architekti Jan Bočan, Josef Danda, Alena Šámková, Jan Šámek a Julie Trnková, a která je podle nich významným reprezentantem architektury 70. a 80. let. Už jen dodám. Zbourání komplexu budov Transgasu budíš nám dostatečným mementem řádění hlubců. Protože nám zbývá ještě minuta, tak honem jeden citát. Vážený pane, žádáte mě o radu. Přečetl jsem si rukopis vašeho románu a mohu vám odpovědně říci: Jeste víc ryb. Obsahují fosfor, který podle mínění lékařů napomáhá rozvoji inteligence. Soudím, že by vám stačily dvě velryby střední velikosti. S pozdravem Mark Twain. To už je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.